Nazdar lidi, já vás vítám u druhého dílu z naší série Unturned, no Unturned, pokud to chcete anglicky. A jak jsem říkal v nějakom, nebo jak jsem říkal ne v nějakom, to už se mi pojďte s Minecraftem, ale je tady knife, fuj, nechcem. No, to mi vypadalo, co jsem chtěl říct. A už vím, že to je ten konvoj, jak jsem říkal, to jsou tady, myslím, že dva. Myslím, že tady někde, nebo tady. Jsem si úplně jistý, ale mělo by to tak být. A tady je přesně jeden šťavnatý lor. Takže já tam zase pro něj vlezu, snad. Tak. Takže zajímavé. Takže tohle je nějaká asi kódovaná zpráva, takže zase si můžete video pauznout. Tak a případně pokud se s tím chcete chcete tím zabývat, tak můžete vstupit do dešifrování. Tak a my pojedeme na Scorpia 7. Pojedeme na Scorpio 7 a oj, nějaký napilej skoro, tak a pak musíme do leva. Teda aspoň doufám, i když se zaspíme, zastavíme asi v gunshopu. Gunshop. Jo, jinak jsem hrál trošku za kamerou. Omlouvám se. Jenom lehce středně jsem hrál a máme tady nějaký, máme upgrade na zbraň. Tak našel jsem v takovém, jak jsme tam byli, na začátku jsme našli ten Black Ops baťůžek, tak jsem tam našel tlumič. Jo, on se opotřebovává, yikes. Potom v té karavaně rozbití, tak tam byly. Taky tam byly ještě nějaký upgradey, konkrétně to na něco chamber a ono tam vlastně bylo všechno, i ten laser, takže a nejlepší baterka. Tak tady máme zambáky, autíčko, super, nákladní autívko. Tyjo, co budu dělat s dvěma? Mrtvej. A další poznámka, super. Tak já zase nechám chvilku, můžete si to pauznout. Takže jdem likvidovat zombáky. Tak. Takže to je ta naše krásná Scorpio 7. Na to asi ani nepolezu, že tam stejně asi nic nebude. Jo, ale mohl bych se napít. Super, nějaká svačinka, tyjo, to je kontaminovaný tím zombie virem. Další poznámka. Vakcína, chemikálie, nějak nečekané. Jo, tady by měla být kolejnicovka, no super, oj. Máme místo, tak už máme na ní místo. Tak, to je, seberem náboje. Péčka, ty se vždycky hodí, těch nikdy dost. Tak taky jim si pamatuju, že tenkrát nějaký spounili. Tak. Ale děti. Tak,
Purifikační tablety určitě vemem. Taky vemem. A zombík, tyjo. Tak, tady se jeden vykrabal ven. Tak, vyper určitě brát nebudem, protože to je sice fajn, dá se s ním střílet. Ale máme tuhletu naší super čuper mega zbraň. Takže kontejnerek bude asi nějaký občas, musím říct, shit, ale to bude úplně přesně, shit, tam bude nějaký totální odpad, takže odpad fakt brát nebudem. Tak, autíčko, tohleto vojenský, to si tady asi necháme a pak si ho vyzvedneme někdy v budoucnu. Třeba si budeme dělat nějakou provizorní základnu. Tak to teda bylo rychlý. Jinak dead zone je tohleto. Tady to, kam ukazuju myší. Takže já jenom přemýšlím, kam se vydáme teďka. Takže bychom se vydali sem. To není špatný nápad. Benzín snad bude stačit. Ještě když tak mám kanistr jeden u sebe. Takže zatím čau. Tak jsme tady. Evakuační zóna Paradise Resort. Ty jo, tu mapu budu mít dohranou úplně mega rychle, když nad tím tak koukám. Pijasátka. Oh! Tak. Dá za zombáku. Pizzo. Bude to. Chci si hrát na Warrior. Hej. Tak, nebudem si hrát na fakt na Warrior. Warrior? Bude rozmlácený brnko Warrior, rozmlácený štít Warrior, ale to je trošku jiná hra. Tak, tady odsnajpíme zambáky. Třeba by tady mohl být nějaký loot, dobrý, oj, cítni. Tyjo, dáme. Ajajaj, už ti dělám kravel zase, tak jo. Spavnu zombáka, to si mohl i koukám, když... Ojoj, nežár. Tak, tady by třeba mohl být nějaký jako zase šťavnatej nebo úplně non-šťavnatej loot. Jo. Ještě to, že tady zase mimo nožů a neprůstřelných vest je úplně nic. Náboje? Náboje? Nom. Sandbag, to bemem. Tak. Tak, to budeme se trošku přeskládat, ať máme víc místečka. Tak. Tak, kdyby se měl přesně sdílat jeden ten blbinec, tak asi se, a ještě se koupnem semka. Osmičková skoupka, jej, ty úplně, úplně kň. Ne úplně kn, ale úplně kň. IČMU, tak jo. Sabertooth, to jo, to asi by mohli ostřelovat ty lidi, chudáky, ty jo, co tady tak asi byli zavřený. Tak ty nechceš makat, jo, mrtvej. Ty nechceš taky tak mrtvej, všichni a mrtví. Anebo zombík. Z tebe je zombík, tak mrtvej. Lol. Tady úplný kulový, tyjo. Ajajaj.
Tak jo. Tak to jsem si fakt jako nemyslel, že to bude úplně takhle, jako takovýhle fakt jako úplně run. Protože jsem z toho docela rozesmutný vše. To je rozesmutnělý, že tady nic není. Za tu dobu se asi stejně nestihlo respawnout, tady něco. Šachy. To bych asi ty věci musel zlikvidovat, no ale, nebo spíše brát a likvidovat, ale přijde mi to nezbytečný, ale zbytečný. Tak. A nemůžem si opravit tohle. To bychom tady mohli něco pozbírat někde. 4 nějaký odpady. Sorry, to teď zabírá moc místa. Salvage. Ojojoj. Tak, to asi dám do auta, protože to zabírá jako hodně místa. Když myslím hodně, tak strašně moc. Namontujeme zpátky na to tlumič. A úplně na to jsem zapomněl říct, tak tady úplně superová zbraň, která se tady dá najít, jako co jste viděli, to Rayganka, že má legendární mysticitu, tak se dá tady najít... já vím, že se to jmenovalo Honey Badger. Jenomže v Unturnetu 2.0, nebo to už je snad 3.0, co jsem úplně jistý, abych nemystifikoval. Tak se to jmenuje, tak se to jmenuje jinak. Ale já si nemůžu vzpomenout jak. Ale to úplně ta samá zbraň, jenom jsem říkal, oni to tady odstranili, ne, ono se to jmenovalo jiné, se teď už jmenuje jinak, ale OK. Takže, my se vydáme stříd dobrodružství a pojedeme na, co to je, military, něco, Olympia military. Tak ne, změna plánu, jdem tady lootnout. Luten svagnul z tadyhle ty bambuláky. Měli tady mazlík. Mazlík by mě snad kompenzovat. Ojojoj, tady nic není pořádnýho, boje. Ještě tak, počkej, tak se ještě počnu tam na to, ještě, to jsem zapomněl úplně, že to tady je. Warrior, tak ne, warrior. Tak. Umlátili jsme ho. Jsme ufackovali. Ojojoj, náboje, tohle zahodíme. Já spíš to udělám jinak, takhle. Tohle. A takhle. Nemůžu tady někde něco zahodit. To si radši nechám. Jo, přesně to bych mohl udělat, že se najím, tak. Tak.
Tak, vzhledem k tomu, že mám zase nahraných nějakých asi to... Flip, fuj. Takových nějakých možná, že... 20 minut, tak tady uděláme takovouhle nějakou jakousi trikoloru. Ani nevím, co by to bylo za zemi, ale... Tak uděláme quattro koloru. A asi se rozloučíme pro tenhle ten díl, protože abych to zase nezbytečně nenatahoval, aspoň budeme mít co do dalších dílů. Takže mějte se, smějte se. Mějte se úplně úžasně mega fanfárově. A uvidíme se u dalšího dílu. Čau.